Dávám, Dendo. Jo. Tak, to je Apollon. Zelený pejsek. Ať je vidět, Denisku. Jo, on lze jenom zubou. No. Auč, auč. No musíš ho to. Mluv na něj. Co? Mluv na něj. Tohle. Pust, pust, pust. No, on tě neposlechne. Netahej ho do vejšky. Jo. Tak? No. Auč. To je teďka tvoje zo? Ne, já to nekoukám. Ať se na něj nesedneš.